Tak jdeme. Akce. Tři AD carry, no. No. Je, yeah, já minul tři creepy, vole. A víte prečo? Protože mám nemám špatný runy, ale... Ty runy, co mám, ty druhý dávají, tam mám víc APček. Už jsem si počítal, že to zničím tím přes to kolečko. To tam fakt jako došel Rengar na level 2? Tak to je pásy na GG. Tak to ještě ne... Jo, vypadá to na GG. No, fajn. Moc creepu dává damáč. Do prdele, fakt. Tam to jde vidět, že já dám to kvečko a ono tomu zbyde asi tak 10 APček, vole. Vypadá to, že se Rengar nasral na Midaře. No, můj problém to není teda. Co? Já ma... What? A jak double, vole? Já prostě se rekaluju a oni tam jdou podvěš, vole. Fajn. Už to vytrolili, vole. No, tak jsme vyhráli, no. Víte, autistic hráči už se zase flamují. A jako koukám do báze, vole, co si koupím, vole, najednou 600 goldů jen tak mi přijde. No, tak jsme vyhráli, no. Proč já tankuju? Přede mnou byly creepy. Tak nevím, kdo to vyřešil, že začali trolit.
Jestli se to bylo tím, že jsme vykantrgangovali toho. Já vykantrgangovali. No vlastně jo, je to countergang. Counterjungler. Vykantrgangovali. Ty vole, jak to říct? On čel counterjungli, ale my jsme mu to přerušili. Takže to... Counterjungler, vole. Do 7 minuty pušnutý, proč ne? Já mám 90 skripů, vole. To je v pundě, vole.